A pojďme menu konečně dorazit. To znamená, že v tuhletu chvíli, když se na to podíváme, tak to vlastně funguje takhle. Máme tady všechny tyhle ty tři položky. Nezapomeňte, že tato položka, to znamená to hlavní menu, se skrývá. Potom tady máme ještě postranní menu. Takže když to nechám takhle, já se možná takhle vyndám, aby jsme ten VS Code mohli takhle roztáhnout. Tak teď nám jde o to, že tohle to jsou ty tři položky. Raz, dva a tři. OK? Raz, dva a tři. No a my je chceme vedle sebe. Tak zase, jak to uděláme? No stejně, jako jsme to dělali s těma ostatníma. To znamená, když tyhle ty položky chcete mít vedle sebe, chcete, aby byly flexibilní, hrát si s nimi vedle sebe, pod sebou a tak dále, tak zase obalující prvek musíte přepnout na flex. No, přepnete, dáme si pro jistotu Ctrl F5 a vidíte, máme krásně vedle sebe. Postranní menu, hlavní menu, logo. Dobrý, tak se nám to líbí. Můžeme si to pojistit zase flex row, ale jak říkám, to tam psát vyloženě nemusíme, pokud nechceme. Takže dobrý. Já se podívám, jo, píšeme to správně, tak je fajn. Tak, teďko my bychom chtěli to zarovnat. To znamená, jakmile máte flex row, tak jestli vzpomínáte na flexbox, tak když máte to přepnutý na row, to má řádek, tak tahle ta osa, ta řádková, to máte xová, je hlavní a tahle ta je vedlejší. Takže po hlavní ose to můžete zarovnat. To znamená, to je justify. To znamená, a dáme rovnou justify between. Je to zase zkrácenina jako justify content space between. To znamená, justify content dvojtečka space between bychom napsali v klasickém CSS a space between jenom znamená dej ty mezery mezi to. To znamená, když se podíváte, tak teď tady je nějaká mezera a on tu mezeru automaticky rozdělí půlku sem a půlku sem. To znamená mezi to nanové. A to je právě justify between. No, když se podíváte, a super, takhle se nám to líbí. Fajn. Stejně tak to můžete zarovnávat po vedlejší ose. Takže zase máte row. Okay? Když máte row, tak hlavní ose je tahle, to je to justify zarovnává a po vedlejší ose to můžeme také zarovnat a po vedlejší ose je to items. To znamená, tam je to line items v originále a zase si dáme items a dáme si center, jo? Že to chceme vycentrovat. Jo, a vidíte, máme to krásně vycentrovaný. Super, já myslím, že takhle dobrý. Fajn. Nezapomeňte, že jakmile tadyhle to přepnete na call, tak se ty osy prohodějí. Jo, na to bacha. To znamená, jak máte call, column, tak hlavní je teď tahle, ale pořád to zarovnává justify a vedlejší je tahle a pořád to zarovnává items. Jo, to se jako nemění, jenom ty osy se prohazují. Bacha na to. Takže já si zase nechám row. Tak, dobrý. Teďkon bychom chtěli, aby potom při scrollování to jelo s náma. Když tak možná to nastavíme až potom, až budeme mít tu další sekci. To teď možná nebudeme tahat. Pojďte si nastavit background na černý. To znamená background dáme black. OK, dobře. Teď to vypadá takhle. Moc se mi jako nezdá to, že je to docela vysoký, protože ono hlavně tohleto logo, ono tadyhle má takový okraje, jo? Když si to logo otevřete, tadyhle, jo, tak vidíte, tohleto a tohleto by ideálně chtělo v nějakém programu ustřihnout, jo? To asi není úplně ideální, tam tyhle ty okraje mít, ale dobře, máme už je tam, tak pojďme si tadyhle ještě nastavit, že chceme hide, a zase si tady něco vybereme, já dám třeba 24. OK, jo, takže jsme to zmenšili. Zase nevím, kolik je 24. Přesně je to 96 pixelů. Dobrý, zase můžete si dát jinou, pokud chcete. Fajn. Dobrý, takže já myslím, že takhle nám to asi zatím stačí. Menu máme. Nezapomeňte, že tahle ta prostřední část se od toho breakpointu odstraní. Pro nás je důležité, aby se to odstranilo dřív, než tohleto do toho narazí, že jo? Tak aby to dobře vypadalo. Jo? Takže šup. Dobrý, já myslím, že je pohoda. Takhle se mi to líbí. OK, krásně nám to funguje. Takže máme to hotové a pustíme se
zase do těch dalších částí, to znamená, že tady máme tři části, ale víte, že, nebo tady na tom jsme si ukázali, jaká je podstata Tailwindu. Jsou to opravdu předpřipravené klásy, jak jsme říkali na začátku, a ty jenom boucháte a používáte.